Hlásí se vám Radek Ambrož a toto je dnešní video. Že začali jsme tím, že jsme viděli Ondráše Čočka, pak jsme viděli jeho kamarádky nebo holky, jo, tady ho máte, jestli ho vidíte, za tím stromama. Tady je žlutý baráček, barák velký, tam je hřiště, jo. A takhle já vypadám. Hlásil jsem vám, že ukážeme vám Ondráša. Takže za minutku, za dvě, no spíš tak za 10 minut přijde semka Ondráš, ale já už tu nebudu. Já budu buď v Anglii, anebo v Polsku. Nebo na táboře, jo. Takže jestli to, tak můj bracha to bude točit, jo. A když tu nebude bracha, tak to asi mamka nebo tata. Jo, protože já jedu pryč. Doufám, že se vás tady tohle bude líbit tohle video. Tak zatím čau. Tady je. Zmenšíme pohled a zvětšíme. Ne, tam je. A dávám to teďkom já na YouTube. Jestli to uvidí nějací lidi, ať se nepochlubijou, protože já to dám na YouTube.